Čaute moji diamondíci. Jsme zase v 7. světě Minecraftu. Jo, dneska já sám sobě jsem si dal cíl, že musím alespoň si postavit nějaký baráček, třeba z kamery, jo? Alebo z čehokoliv, ale nějaký barák hezký. Jo, tak jdem na to. Udělám tohle. Toto video bude zestříhaný mnou. Samozřejmě, kým jiným. Vy nic nevidíte, že? To je hodně blbý. Tak počkej, já vám musím nějak ten... Tak. A tak zůstaň. Tak zůstaň. Je lapis. Nevadí. Pán trampolína. Je mega velká trampolína. A je zhulený trampolínou. Takže bude volizovat mladou dívku. Klidně i 6letou. Ale zase bude rozdávat píček. Soudy. Bude rozdávat zase soudy. A budem zase pěkně v prdeli. Nevadí. Jo, a vymýšlím pro vás songu. Zatím ji nemám hotovou, jo, ale vymýšlím. Ty vole. Vy vidíte úplně ty pixely, to jako. Ty vole. No, nevadí. Kamene moc nemám, ale stačí to, nevím. Já když se koukám na tak, jak vidíte, tak jsem v prdeli, ale když tak. Já prostě vás nevidím dobře. Tak, nejdřív bych si nějakou tu hlínu, abych mohl stavět na vodě. No na vodě. Bude to na hlíně, ale protože to bude jsem kokot prostě, kámo, nevím ani mluvit. Get out. Takže mám jeden úkol. Možná budu dělat ještě druhý, nevím, jestli nějaký vymyslím. První je postavit si baráček. To bude asi nějak velký prostě. Odsaďte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To stačí, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuto část, jo. Možná je to málo, ale jako začátečnický baráček. No. Nebude to nějaký tutoriál, prostě barák stavím. Možná bych ho ještě rozšířil, jako. Jo, bude to lepší a jako. Tak. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Až sem. Tak. Tady. To je jako dost takové veliký. Až k tomuhle. Takže tady bych udělal díru, že by to bylo vchodový. Jo, to je dobrý. Tak si beru. Tak. Let's go, jdem stavět. A taky vymýšlím nějaký intro. Vždycky na začátek a na konec, že jak má třeba vedry na konci nebo jestli znáte
takový jedno jméno hezký. Jmenuje se Tomáš Krch. Jestli ne, tak nejste OG, jako já. On měl takový to od Geometry Dash, jo? A to se mi líbí. Něco podobného chci, že nevím, neumím zpívat, ani nevím, co to bylo za song, takže tak. Vím, že bylo to z Geometry Dash, to stačí. A možná se ptáte ještě, o čem ta songa bude. Což neptáte, ale chápete. Já sám nevím. Nechápu, proč nevím, ale nevím. Prostě nevím. Jsem váj. Ze songou mě moc neto, jako udělal jsem jich pár, jo. Ale neměl jsem je dobrý ani. Což mě štvalo a ve třídě se to dostalo k všem a potom to všichni ukazovali všem a potom se mi vysmívali, ha. Kámo. Dostávám damage, kámo, od sebe sám. Dobrý, já to dávám jako... Ty vole, sorry za sprostý slovo, ale ono to vyšlo úplně stejně. Úplně krásně. Máme nějaký dřevo, nemáme. Tak se vyděžíme. A mohl bych pokácet nějaký stromy, to by byl taky úkol. A můj kámoš, můj starý editor, který možná ještě mi editovat bude, spíš ne, ale mně je to jedno, jakoby, uprdele mi to. Ale on mi poradil, že si mám udělat, co chci splnit za tento rok, do tohoto roku. A to si za chvíli uděláme, potom budu si dělat papíry, jako co udělám v Minecraftu, jako postavit si jiný baráček, udělat tohle, chápete, jo? Místo toho, abych vám do toho videa jakože dal 5, jakože, chápete, jakože úkol a 5, bla, tak já to udělám na papír, protože já nejsem dobrý editor. Takže možná se ptáte, proč jsem to neudělal ze dřeva, jednoduše, protože jako dřevo se snáš získávat, ano, ale ono spíš je blbý to, že já kamen těžíš furt a stromy jako těžíš jenom někdy. Kameny těžím furt, protože těžíš v dole, ne, logicky, ale chápeš. A dřevo jenom když potřebuješ, tak kameny jsou aj dobrá surovina pro stavění, netěžení, pro stavění toho baráčku. Budu stříhat videa, takže když budu třeba něco těžit a bude to moc dlouhý a vás to ani zajímat nebude muset, tak normálně to vystřihnu, jo? Takže kdybych udělala jakože, potom byste mě viděli tady, jakože takhle pup a máme to hotový, chápete? A vypadalo by to strašně divně, tak se nedivte. Udělám to, když tak na. Takže tak. Ale tady to video nebude ještě zeditováno. Říkáte si proč? Normálně, že why? No, protože já neplánuju toto video ještě jako editovat. Proč sám nevím, ale jako... Potřebujeme dveře. Přesně jedny. Jedny by... Dobrý. A druhý a třetí se. Takhle. Vypadá to hnusně. Beragroku by to určitě nedostalo, ale jako chápete. Postel.
Bum. Ne, vstát, postav. Tak. Já se stěhuju. Bum. Uhni prase, pitomí. Tak. Už se tady stěhuju a mám to. Mám hotový barák. Mám nějaký ještě kámen? Nemám. Jo, vlastně mi vyzbyl tak akorát. Pip. Ještě bych mohl nějak udělat tohle, což je dobrý nápad. Jo. Tak, to by bylo dobrý. Tak. Tady to odendám. Stejně to sem dám, že? Já tupá, vole. Hotovo. Jo, vypadá to divně, ale když udělám tohle, je to dobrý. Tak to stačí, vyspíme se a jiný díl bychom mohli udělat jindy. Dělal bych to podle dnu tady, jo. Ale to je jedno. Tak zatím čauko. A